Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Moje jméno je Honza. A já jsem Pospa. A tentokrát vás vítáme u pozvánky na livestream, který se bude konat kdy? Livestream se bude konat ve čtvrtek, výjimečně dáme ve čtvrtek, 23. července 2015, opět od 20 hodin. A co budeme streamovat? Tentokrát se můžete těšit na multi 4, což je? Brno. Ano, je to řízení uzlu Brno. Takže bude to zajímavý, je tam dost práce. A bude to livestream za kolik odběratelů? Tentokrát to bude livestream za 600 a... 700? 700 odběratelů, který jsme překonali před pár minutama, takže to bude takový prázdňový streameček za 600 i 700. Takže se na vás těšíme 23.7. od 20 hodin na našem kanále. Čau čau. Ahoj.